Zdar, tady Staroida, vítám po dlouhé době u dalšího výtečního komentáře a dneska si řekneme něco o tom, proč mi Xaver nevadí v Radě České televize. Tak jdem na to. Tak jo, takže ten můj komentář není jenom o Xaverovi a čistě, ale celkově o té aféře, o tom dění s tou Radou České televize. Mám tady na konci jednu sekci v závěru s názvem Bída opozice, takže budu tentokrát možná i trošku ošklivý na opozici, kde v té opozici je i strana, který já fandím a volím a tak. Takže možná jsem takový jako objektivní, takový, jak by měla být Česká televize, no kdo ví. Co k tomu říct? O té volbě se teď mluví a píše samozřejmě úplně všude a rozhodně třeba zítra po zítří budou ještě prostě k tomu nějaké další analýzy a nějaké informace a tak. Já vycházím z toho, nebo vycházím, nějak jsem četl pár věcí a asi se to promítne v tom mém názoru. Článek na info.cz o tom byl docela zajímavý, všechno tohle je v odkazu v popisku, můžete se podívat. Pak je dobrý rozhovor na DVTV s Němcovou, z ODSky, že jo? Který, i když ji třeba nemáte rádi, tak tím spíš se na ten rozhovor podívejte, protože Veselovský dá fakt jako trefné otázky, takže to mě fakt jako hodně potěšil, Veselovský je prostě super. A taky jsem četl třeba komentář od Erika Taberiho z Respektu, který se k tomu vyjadřoval a hned chytával nějaký hejty v komentářích a tak. Takže tohle je jakoby ten můj scope, jako kterým se jako na to dívám, já jsem tenhle ten jako liberál, že jo, který čte tyhle ty média. Ale sleduju třeba i Xavera, mám ho v odběrech. Koukám na nějaké rozhovory, točil jsem o něm jedno video, který má docela dobrou sledovanost, můžete se podívat, není zas tak starý, kde jsem ho nazval demagogem, protože je takovej a má prostě spoustu jako nějakých máslíček na hlavě. No. Ale k tomu se dostaneme právě v té první části, která je vlastně o Xaverovi a dalších těch jako kriticích České televize, kteří se dostali do té Rady České televize. Jde totiž o to, že ten Xaver mi v té Radě České televize nevadí. On totiž, já jsem to psal někde v komentáři jako pod svým soukromým profilem, pod prostě jedním z těch příspěvků na Facebooku, kde všechny staropravodajský prostě servery o tom psali, takže se dalo vyjádřit úplně všude. Kde jsem psal, to lidi berou trochu s nadhledem, hlavně toho Xavera, protože on má prostě na sobě spoustu nálepek. Samozřejmě má na sobě i nějaký jako máslíčko, tomu se ještě asi něco řeknu. A ty lidi, co ho takhle jako hejtujou, tak podle mě ho ani pořádně nesledujou, ani ho neznají. Jo, možná viděli nějaký jeho někde nějaký jeden rozhovor, nebo o něm prostě někde četli a už ho mají prostě takhle zařazenýho. Ale zase pak jsou samozřejmě lidi jako Šarapatka, který ho kritizují jako dřív hodně, nebo prostě Hlídací pes ho kritizuje, ty s ním mají dlouhý spor, že o tom bylo i to moje video. Takže ty asi jako vědějí víc, ale stejně to píšou tím stylem jako prostě takovým jednostranným, dá se říct, jo. Protože prostě on některý ty názory má i dost rozumný, mi se líbí, jak vede třeba ty rozhovory a tak. Ale ještě se chci dostat k tomu, že leco je prostě pravda na těch jako hejtech na něj, ve smyslu toho, že to je prostě demagog, že v těch svých videích prostě překrucuje věci, manipuluje. To bylo i v té aféře s tím Hlídacím psem a Newsroomem, ale třeba teďka nedávno točil video ohledně Kubery o tom, jak ve 168 hodinách byla ta reportáž o těch takových úvahách o tom, proč ten Kubera umřel. A prostě toho video bylo prostě úplně jako odporný, mi napadlo, prostě úplně na hlavu postavený, úplně tam ignoroval to, co se dělo, co dělal kolem té aféry Hrad a prostě úplně manipuloval s tím, co zaznělo v té reportáži a prostě úplně to celý překroutil, říkal, tvrdil tam věci, které nikdo netvrdil, že se staly a tak, no prostě i v těch komentářích potom pod tím videem to schytal, jo. Takže on dokáže, když chce, tak dokáže fakt věci překrucovat, ale je v tom hodně přirozený, jo. Já si myslím, že mu to je, že on to nedělá ani tak jako programově, že on prostě je takovej nějaký, je hodně autentický, je moc dobře ví, kdo ho sleduje, jaký mají třeba názory, tak prostě jim jde i, dá se říct, nějak na ruku, ale je v tom prostě autentický, takový je. A to se právě projevuje u té České televize, jo. A dobře, můžeme ho hejtovat za to, že to je Zemanův člověk a tohle a tamhle, ale zrovna podle mě tu Českou televizi on bere dost rozumně, kdykoliv se k ní vyjadřoval, přímo jako on, co říkal, tak mě to jako nepřišlo zase tak špatný. On říkal, já nechci jako Českou televizi rušit, něco jak podezírají tu jednu další ženskou, co tam byla, Lipovská, nebo jak se jmenuje, že se jednou někde vyjádřila, že by ji zrušila, pak to dementovalo a všichni to teď točí furt dokola, ty její kritici. Tak on ji nechce zrušit, on prostě jenom tvrdí, že je důležitý řešit jakoby finance té České televize, protože prostě to platíme my.
s těma koncesionářskými poplatkama, takže by ty peníze měly být dobře utrácený. Zároveň jsem teď někdy vyjádřil ve smyslu i vzhledem té kandidatuře, že prostě lidi mají pocit, že ta televize jim nepatří, že oni si ji vlastně platí, má to být jejich televize, ale že jim nepatří, což on mluví asi hlavně o těch třeba svých divácích nebo o tom táboře nebo té části společnosti, která má pocit, že ta Česká televize jako není vlastně pro ně. Pak jsou zase lidi, kteří prostě fandí, jako třeba já, tak já s tím problém nemám, jak ona funguje, ale prostě mu zastupuje ty lidi, kteří s tím ten problém mají a ta televize má být všech. Takže on prostě chce nějakou objektivitu. Hodně se naváží prostě ať už do toho newsroomu se navážel, nebo asi nemá rád 168 hodin reportéry. A tak jo, takže jakoby vyzývá tam nějakou tu objektivitu a nezávislost, což je jakoby i princip té České televize, jaká by měla být. On tvrdí, že třeba takový nejsou. Pak zase jsou lidi, kteří teďka s ohledem na tu koronakrizi tvrdí, že Česká televize moc zase propaguje vládu a ty vládní kroky a tak, že ty jsou v té televizi prostě furt a opozice se tam moc nedostane. Jo. To myslím, ta Němcová zrovna tvrdila. Takže jí kritizuje víc lidí z víc stran. Ale prostě ten Xaver se na tu Českou televizi bude prostě pouká rozumně a myslím si, že tam může být v tom přínosné. Je i zkušený prostě novinář a v tom mediálním světě je zkušený, takže si myslím, že je relativně dost kompetentní na to. Takže tam může vlastně přinést dobrý věci. Jo. To třeba o těch dvou kandidátech, který tam jsou, tak o těch vím mnohem víc. Teda mnohem víc, chci říct. Taky jsem o nich něco čet, ale prostě na rozdíl od nich je ten Xaver úplně podrobnohledem a veškerý kroky, co bude dělat. Tak zaprý o nich bude mluvit on sám, i když třeba to bude překrucovat, jak je jeho zvykem, ale bude prostě pod dohledem, takže o něj bych se vůbec nebál a bral bych to prostě s klidem. Jo, platí, a to platí nejen pro něj, ale i pro ty ostatní, že ta kritika nějakým způsobem té České televizi je potřeba. Jo. Proč by tam nemohla být nějaká konstruktivní kritika, ať ty kroky prostě ta Česká televize svoje obhajuje, i třeba v oblasti těch financí, jo, nebo i v oblasti toho smyslu té České televize, jestli tam všechno funguje tak, jak má. Prostě když udělá nějakou chybu ta Česká televize, když řekli, že Babiš už není premiér, jo, tak to má prostě nějaký rozluky. Oni se tehdy za všechny ty svý přešlapy, které jsou asi tři historicky, tak se za ně omlouvali, ale třeba se to dá i řešit nějak jinak. Proč ne, jo? V tomhle smyslu ty kritici tam místo mají. A co ale je teda problém u těch lidí, kteří se tam dostali do té Rady České televize, protože tam přeci jenom nějaký problémy jsou, ale zase jsou to takový jako trochu dutý problémy, nebo takový prázdný, no. Jedna ta těch problémů je to, co teda kritizuje ta opozice a tak, je vlastně jakoby nějaká ty lidi, kteří jsou v té radě, že by měli být kompetentní, měli by být odborně zdatní, měli by to být nezávislí osobnosti, aby zajistili nezávislost té České televize. A že teda prostě v těch kandidátech, co do té rady byli, tak tam byli mnohem jakoby lepší kandidáti v tomhle smyslu. I z toho volebního výboru vyšli s hodně hlasama, takže i ten volební výbor jako řekl, že ty jsou ty nejlepší, dá se říct, ale potom prostě byli zvoleni některý jiný. Takže vlastně ty, co jsou zvolení, takže to nejsou ty nejlepší kandidáti. Ale tady to chci hnedka polemizovat vlastně s tímhle tím argumentem, protože jako by byly vždycky prostě vybraný ty nejlepší, ty odborně zdatný. Tady se kritizuje, že ty členové té rady vzešly z nějakého politického handlu, ale ty politické handly se dělaly vždycky. I teďka ODSka třeba, která to kritizuje, tak ona sama dělala prostě svoje nějaké politické handly i na různých místech, já nevím, jestli s tou Radou České televize, ale prostě tohle se dělo prostě vždycky. Tohle třeba zazní v tom rozhovoru s tou Němcovou, jo? Že se na to Veselovský přesně ptá. A prostě dokud tu Radu České televize volejí politici, tak je prostě jasný, že ty politici tam prostě prosadí nějakou to svoje vidění, které tam chtějí dostat. Pokud chceme nezávislou radu České televize, tak ať ji volí nějaká nezávislá komise asi, nebo někdo takový, když budou volit politici. Ještě v takový zjitřenější situaci, jako máme teď, že fakt jakoby ta opozice se staví proti té koalici, tak jak to asi má být, tak je prostě jasný, že se tam pronikne i ten politický vliv. Nebo by se měla upravit jako ten zákon o té České televizi, nebo by tam nemělo být tak explicitně řečený, že tam mají být ty nezávislí lidi, protože je evidentní, že budou nějak závislí, protože volají prostě ty politici. Jo. Takže jako ten argument, že to nejsou ty nejlepší, prostě mě na vodě, protože tam nikdy nejlepší asi nebyli pořádně. Dokud je budou politici volit se svýma nějakýma zájmama, tak tam prostě ty zájmy se takhle promítnou. Jo. Jediné, co k tomuhle říct, je, jde říct, že to je prostě škoda, no. Tak to mohl být někdo jakoby o trochu lepší. Ale zase, jak víme, že by byl lepší nebo horší, tak dobře, tak je odborně zdatný, ale
hodí se přímo ta jeho super odbornost na tu pozici v té radě, která je nějakým způsobem specifická, třeba jako ne, třeba tyhle budou taky dobrý, zase řešíme něco dopředu, k tomu se ještě dostanu. Druhý problém s těma kritikama, a to se týká právě třeba toho Xavera, je to, že tohle zmiňovala rekonstrukce státu někde na jakoby ta organizace někde v nějakém článku, ale i to je argument té opozice, že přímo v zákoně té České televize je o té radě, že tam mají být osobnosti, které jsou jako nezávislí, že se nehlásí, nepřísluší k nějaký politické straně, že ji jako nepodporují a tak. A tady je ta scénka, která se stala v XTV, když tam se Xaver bavil s Klausem mladším a řekl mu, že prostě má jeden hlas jistý. A bylo z toho rozhovoru cítit, že Xaver mluví prostě o sobě. To tak vyplynulo z toho, já jsem to viděl. Takže mě to takhle, na mě to působilo, působilo to takhle na víc lidí a od té doby se jako tvrdí, že Xaver je teda jakoby podporuje tu stranu. Takže kvůli tomu vlastně je vidět, že není vlastně nezávislý tak, jak by to mělo být, tak je to v tom zákoně daný. Jo. Ale zase další argument na vodě, protože prostě je to, nedá se to moc dokázat. Už tehdy Xaver tvrdil, že vlastně nemyslel sám sebe, myslel někoho jiného. Pak zároveň někdy v nějakém jakoby rozhovoru i uznal, že to neměl udělat, že to neměl říkat, že to prostě byla chyba. Jo, takže jakoby tak jako přiznal, že se to stalo, že jako asi myslel nějak sebe, ale vždycky se z toho může vymluvit. Ale zase, jakoby, dobře, tak to je, porušuje nějaký zákon, ale teďka jako bude to někdo jako žalovat? Jako bude to mít nějaký reálný dopad? Nejspíš ne, je to zase jen takový jako benzín do ohně té kritiky, maximálně to nějaký argument do diskuze, dobře, když chcem někoho jako přesvědčit, ale reálně to zase nemá žádnou jako hodnotu. Takže to jsou ty dvě věci, které se tam jako teďka se s tím operuje, ta nekompetentnost a přím nebo porušení toho jako zákona, ale jsou to spíše ty argumenty do debaty a nějaký tvrdý jako důkaz toho, že to je špatně, tam vlastně jakoby není. Ještě tam je, pak je teda ještě, já mluvím o těchto dvou, protože to mám v té sekci toho Xavera, pak mám totiž tady samostatnou ještě část, předtím, než se dostanu k té bídě opozice, je právě takový ještě jedna linie té argumentace, že vlastně ano, ve spojení prostě se SPD a s komunistama nebo případně s Hradem, že vlastně ovládá ten náš stát celý a teď chce ovládnout ty veřejnoprávní média. Jo, že vlastně tady díky té koalici prostě ano, SPD a nakonec přesvědčili i komunisty, aby přesně zvolili tuto trojici těch kandidátů, když komunisti původně s tím chtěli handlovat, protože tam chtěli nějakou svoji, to tam nedostali, takže pak se sekli a chtěli to udělat, chtěli prostě se na tom zase udělali, prostě vybudovali tu svoji moc, kterou takhle posilují, i když to je malá strana vlastně. Takže se zase udělala tato jako koalice, a všichni to zase hejtujou, ale to prostě, to je prostě fakt, jaký v té sněmovně je, tak ať to lidi pak spočítají těm stranám v těch volbách. Mě už to jako trochu unavuje furt o tom slyšet, že prostě tam je tato nedemokratická nějaká koalice a různě se to nálepkuje, ale co z toho, jako no. Prostě to je spíš fakt. Pak je tam ten argument, to zase psal ten Tabery, že vlastně tak jakoby po maďarským způsobu orbánovským chce Babiš ovládnout ty média, ve smyslu, že teďka soukromí média jsou čím dál tím slabší a hodně z nich vlastní ten Babiš, takže vlastně ta Česká televize je tím způsobem ještě jako důležitější a to chce nějakým způsobem ovládnout vlastně taky. Ve smyslu, že tam chce dostat radní, který jakoby už nezastávají tu nezávislost té České televize, ale že chtějí razit nějakou jednu prostě linii nebo něco takového. Což zase je nějaká spekulace a neví se vůbec, co ty radní budou prosazovat a taky jaký mají vliv, jo, to zase dobře, kdo to popisoval. To byl nějaký ten rozhovor, asi na tom info, nebo někde, že vlastně ty změny, ta rada nemá zase takový vliv na tu Českou televizi, pokud tam chtějí něco jako prosadit, tak to jsou jakoby takový jakoby subtilní věci malý a nějaká velká změna se děje prostě 2-3 roky třeba. Jo, to není, to je kontrolní orgán, to není jako zase tak jako drsná věc, jo, takže zase ten příběh o tom, že se tím ovládají ty média, je to nějaká jako hypotéza. Spíš to je prostě tak, že ta vládnoucí koalice, ty strany vládnoucí, tak chtějí prostě na tom prosazovat obecně svoje lidi jenom čistě z principu, my teďka vládneme, tak prostě proč bychom tam dávali lidi, kteří jsou jakoby asi nějak proti nám, nebo je nechceme, tak dáváme tam ty, který chceme. A když to pomůže dobrým vztahům třeba s Hradem, nebo s v posílení vztahu jako s komunistama, že s nimi něco vyhandluju, tak vlastně to je prostě ta politická jako realita. No.
No ale, jak jsem říkal, jo, zase tohleto ovládnutí té české televize, tak je to zase jen takové jakoby nějaké varování před něčím, co se třeba ani stát nemůže. Jo, to je přesně ta poslední část, o které chci mluvit, je ta bída opozice, že opozice vlastně těma argumentama z mýho pohledu jen mlátí prázdnou slámu, je to prostě pořád furt dokola to samé. Je to takový unavující. Hlavně se straší tím, co vlastně co může být, co jako hrozí. Takový to, že není pravda, není to pravda, ale mohla by být. To, co se vytýká těm dezinformátorům, že prostě něco tvrdí, co není pravda, tak vlastně ty kritici a ta opozice taky tvrdí něco, co vlastně je pravda tak jako napůl, protože říkají, že se třeba něco může stát, že jako něco hrozí a tak. A já mě vlastně tohle mě nezajímá, já řeším věci, které jsou. Tohle přesně řeším jako s prckem naším, který furt tvrdí, že třeba se něco stane. Já mu říkám, mě nezajímá nějaký třeba, já řeším, že až se něco stane, že třeba brácha může třeba něco rozbít. Říkám, tak to budeme řešit, až to rozbije, a ne, že třeba může něco prostě rozbít. To bychom takhle mohli furt dopředu se bát úplně jako všeho. A tohle je prostě mě nebaví. No. Zároveň ale, že to ta opozice takhle dělá, že tím prostě straší a je takhle kritická, tak jí to zase úplně nemůžu vyčítat, protože ona asi taková musí být. Asi musí taková být, musí být hlavně pro ty své voliče, který to vlastně očekávají, protože ty to taky kritizujou, tak ta opoziční strany různý musí prostě mluvit tím hlasem těch svých voličů. Pak to dopadá tak, že některé opoziční strany mají 5% v průzkumech a nemají moc těch voličů, tak možná asi neoslovují ty správný, ale prostě nesmějí v tomhle polevit zřejmě. No. Zase příklad Pirátů, což je ta moje že oblíbená strana, tak ty vlastně taky jedou tu linku, která jim vlastně sedí. A to se mi ale zase líbilo, jak to oni měli na příspěvek prostě na Facebooku, ve smyslu, jako, že ta volba nedopadla dobře, že prostě taky je to možné ohrožení té nezávislosti, že to porušuje ten zákon, takže protočili vlastně ty argumenty, o kterých jsem mluvil. Ale že to znamená, že o to více budeme kontrolovat, aby se právě proti té jako nezávislosti neprohřešili. Takže ta hlavní message, která už z toho já vidím, je to, že dobře, nedopadlo to tak, jak chceme, tím spíše budeme kontrolovat, protože to ty Piráti umějí, že ho jen bonzovat a udávat a kontrolovat. Takže prostě o to víc to budou hlídat a to je přesně to, o čem jsem mluvil, že ten Xaverelli i další budou prostě pod drobnohledem, kdy naposled měla Rada České televize takový jako pozornost, jako bude mít třeba teď, aby to ta opozice pohlídala a třeba konkrétně Piráti, který jako tohle umějí. No. Takže to je podle mě ten dobrý přístup, jako říct, není to ideální, my jsme to udělali jinak a tím spíš budeme teďka to kontrolovat a koukat se vlastně do budoucna. Jo. Stačí prostě. Za mě stačí furt nestrašit a nevarovat, ale stačí prostě říct, OK, ta volba nás naštvala, proto a proto, ale vlastně máme demokracii, objektivně je to v pohodě, pojďme sledovat ty, co se bude dít dál a pokud se vám to nebude líbit, tak jako nám, tak nás příště zvolte a my to změníme. Jo. A jako koukat se prostě do toho budoucna a pracovat s tou svojí silou v rámci té politiky a ne kritizovat furt všechny ostatní. Jo. Takže, jak říkám, hlídat to včas, na ty problémy upozorňovat, ale nestrašit dopředu, mít prostě jasný fakta. Dejme tomu i ty argumenty, o kterých jsem mluvil, že to není prostě podle zákona, že ty lidi nejsou kompetentní, ale to je spíš tak, jako aby se dalo něco k tomu říct a nedá se to na tom stavit. Mít prostě nějaký jeden solidní argument a na tom tu svoji kritiku postavit a ne furt strašit dopředu nějakýma věcma, které se ani stát nemůžou, protože to vlastně je jen přesvědčování těch přesvědčených, těch vlastních voličů. Nějaký nový hlas si to asi nepřinese a naopak to pořád posiluje to rozdělení na ty dva tábory a posiluje to ten dojem, že všichni jsou prostě proti tomu Babišovi a on tím získává prostě další a další sílu. Takže tak. To je všechno. Díky za dokoukání. Myslel jsem, že to budu točit na dvakrát, abych si ujasnil myšlenky, ale mám pocit, že jsem to řekl docela dobře. Bál jsem se, že to ani ten můj názor nebude prostě ani na 10 minut, jak rád točím 10 minut a už vidím, že to má 20 minut, klasika. Tak to snad nebylo plný plácání, pokud se vám to líbilo, tak dejte like, napište mi komentář, co si o tom celým myslíte.
pokud chcete, tak mě dejte samozřejmě odběr, klasika, ale to už do této fáze to stejně nikdo nedokouká, ale to jsem chtěl říct, že nemusíte mě sledovat jenom tady na YouTube, můžete mě sledovat i na Spotify nebo Apple Podcast, protože tam ty svoje videa dávám jako podcasty, protože to je jenom hlavně kecání. Takže mě můžete sledovat i tam a můžete mě sledovat i na Facebooku, kde když prostě netočím třeba měsíc, jako jsem teď netočil, tak tam aspoň píšu nějaký updaty o tom, proč netočím a že budu točit až budu znovu ostříhaný a tak. To zase můžete vidět na mém Instagramu. Takže tam všude mě můžete sledovat. Tak to už je opravdu všechno. Díky moc za dokoukání, do poslechnutí a uvidíme, uslyšíme se u dalšího videa či podcastu, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak čau. Tak nejdřív se rozmluvím pro outro, takže to točím teď před videem, ale vlastně to je až na konci. No jde o to, že jsem teď dlouho netočil, takže jsem úplně rezavej, tohle téma mám, tak poznámky jsou takový jako všelijaký, ale díky Davidovi za inspiraci, abych to natočil, to mě i docela inspirovalo, abych tomu něco řekl, snad se to povede, ještě jsem to nenatočil. Jsem zvažoval, že to natočím dvakrát, že to natočím jednou, tím si to téma nějak trochu v hlavě srovnám a pak to natočím třeba znovu. Zároveň mě štve, že jsem nemohl točit venku, máme na zahradě konečně takový fajn posezení a nemusel bych sedět na nějakých kamenech, jako u těch starších videí ze zahrady. Ale prostě fouká, je hnusně a trochu prší, takže nechci mít mokrý notebook a telefon a tak, no, takže někdy příště. Tak rozmluvený snad jsem, tak jdem na to video, který vy už jste viděli.